Tak, dobrý den, já se jmenuji Ondřej Zajíček, jsem z CZNIKu a jsem letitý vývojář BIRD Internet Routing Daemon. Takže budu tady mluvit o implementaci MPLS a zároveň EVPN v BIRDu. Nevím, kdo z vás zná BIRD, přihlaste se, kdo znáte BIRD, kdo nezná BIRD. Jasně, takže to něco aspoň zmíním stručně. BIRD Internet Routing Daemon je routovací software, který vyvíjíme v CZNIKu. Je to softwarová implementace základních routovacích protokolů, který všichni znáte, BGP, OSP, FRIP, Babel, BFD. Máme IPv4, IPv6 podporu, Linux, BSD podporu a je to free open source software. Takže nasadíte si to na server, abyste propagovali BGP prefixy, nasadíte si to na router, abyste routovali a všechno možný. Co je MPLS? MPLS, kdo z vás zná MPLS? Všichni znáte MPLS, tak já tady budu opakovat základní věci. MPLS je protokol, který slouží k forwardování paketů jiným způsobem než IP. Prostě místo toho, abychom používali routování na základě IP prefixu skrz celou síť, tak si někde na vstupu do sítě paket přijmeme, nějakým způsobem ho olabelujeme nějakým arbitrárním bezvýznamovým identifikátorem a následně ho propagujeme skrz síť a na jednotlivých hopech v síti ty MPLS labely se řídíme nikoli podle toho obsahu, ale podle těch MPLS labelů a můžeme je i prohazovat, protože jsou specifický pro každý nód. A na výstupu ze sítě nebo prostě tomu MPLS hlavičku zahodíme. Takže to v podstatě jakási druh overlay technologie nebo něco, co je mezi linkovou a síťovou vrstvou strčený jako taková mezivrstva. Jaký jsou výhody MPLS? Výhody MPLS jsou takové, že umožňují velmi jemný traffic engineering, protože prostě jedno, jak už se ten příslušný síťový tok vybaví tou hlavičkou, tak už je nějakým způsobem omarkovaný a pak už v celé té sítě bude konzistentně chovat. Což zároveň tím, že se neřídí podle IP adres, tak je možný snadno handlovat věci jako layer 3 VPN, layer 2 VPN. Potenciálně je možný to implementovat rychleji, protože se na jednotlivých hopech provádí pouze lookup jednoho identifikátoru namísto vlastně best longest prefix matche jako IP, což je samozřejmě implementační záležitost, je otázka, jak s hardwareovými routama je dneska tohle relevantní. Další výhoda je, že to umožňuje jako explicitní separaci kontrolního trafiku a těch samotných dat, protože vlastně ty data, které jdou síti, jsou MPLS omarkovaný, zatímco třeba náš management trafik už není. Nevýhoda je, že vlastně tím, že všechno je dynamický, MPLS efektivně vyžaduje dynamický management, protože ty labely se přidělují arbitrárně, můžou být, jsou jiný na každém hopu, což na jednu stranu ta administrace zjednodušuje, na druhou stranu to komplikuje, protože pokud se hledají nějaký problémy, tak může být složitější vědět, co ten konkrétní label znamená a tak dále. Používají se jako tři základní protokoly pro ten label, pro tu distribuci labelů, protože vlastně v té síti musíte distribuovat informace o tom, kterýmu síťovému toku odpovídá který label, což je vlastně něco, co standardní routovací protokoly nedělají, takže se třeba standardní routovací protokoly jako OSPF vybavují dodatečnýma protokolama jako LDP, RSVP, který na pomocí těch vkombinují ty informace s těma routovacími protokolama a dodávají to možnost distribuovat ty labely. Takže vlastně spolu třeba o to LDP přesně funguje tak, že vlastně třeba k OSPF vám tak, jak jdou ty OSPF routy, tak k ním distribuují příslušný labely. BGP je v tomhle případu trochu výjimečný v tom, že umožňuje zároveň propagovat ty IP prefixy a zároveň k ním distribuovat labely v rámci jednoho protokolu. Takže vlastně BGP je možný používat buď jenom na IP, ale taky má podporu pro
pro distribuci MPLS labelů. Takže to je takový základ, abychom všichni věděli, o čem zhruba mluvíme. MPLS Virdu. MPLS Virdu my jsme měli nějaký rudimentární podpory již dřív, který umožňovali věci jako nastavit MPLS routy do kernelu, ale v té podobě, která jako umožňuje něco reálně nasadit, je v poslední verzi v Virdu 2.14, kde jsme vlastně implementovali ten dynamický alokátor labelů, takže vlastně protokol, když nám přijde třeba BGP prefix, který má nějaký label na druhé straně, tak jsme mu schopni přidat automaticky nějaký label z nějakého label poolu a propagovat zase dál. A ten příslušný flow nastavit do kernelu. My jsme s tím ze začátku trochu struglili, jak to konceptuálně uchopit, protože on ten svět MPLS je hodně odlišný od toho klasického IP routování a vlastně jak ta architektura Birda je modulární, tak ten systém, kterým ty jednotlivé komponenty v tom Birdu jsou rozdělený, nějakým způsobem předpokládá to, jak to funguje v tom IP světě. Takže my jsme úplně dlouho nám nebylo jasný, jak do toho přes zahrnout. Že? Prostě jsou tam nějaký konceptuální rozdíly. Když máte IP routy, tak vlastně samotný IP prefixy jsou daný. Ty prostě dal administrátor. Zatímco prostě v tom MPLS ty labely je věc, která se jako ad hoc přiděluje. Takže vlastně tohle je věc, která v tom původním modelu Birda vůbec nebyla. Kde, v který fázi toho procesu vůbec přidělit, se rozhodnout, že tomu toku ten label přidělíme. A zároveň, že prostě, když máte IP provoz, tak ta IP routa je takový jako klíčový koncept, vlastně se v tom Birdu propaguje mezi těmi jednotlivými protokolama, zatímco, a ta reprezentuje ten tok, zatímco v tom MPLS provozu vlastně máte dvě věci. Máte tu IP routu, která slouží v těch krajích, která vlastně reprezentuje informaci o tom toku, protože ten prefix je ta informace, která ten tok nějakým způsobem popisuje a zároveň má tu informaci o tom labelu a zároveň se exportuje do těch routovacích tabulek na těch hraničních routech pro ty účely té enkapsulace. Když prostě přijde IP traffic, tak ta informace o IP, tak ta IP routa prostě říká, zaenkapsulují to do MPLS a pošli to dál. A krom toho máme vlastně ekvivalentní MPLS routu, která se strčí v kernelu do MPLS routovací tabulky a ta reprezentuje informace, když mi přijde tenhle label, tak s tím udělej to a to. A svým způsobem tyhle dvě routy je třeba handlovat konzistentně, pokud například v filtrovacím jazyku vyfiltruji IP routu, tak by automaticky se měla zmizet i ta MPLS routa, což je prostě proces, kterým jsme k tomu přistoupili. Takže my v tuto chvíli nemáme podporu LDP a RSVPTE, takže možná se lidi, kteří tady používají, se ptají, k čemu to vlastně je. V tuto chvíli máme podporu pro BGP, ale je možný používat BGP jako interní routovací protokol, takže můžete si nastavit kompletní síť na BGP bez jakéhokoliv jiného a v tu chvíli už nepotřebujete LDP, nepotřebujete RSVP, všechno řešíte přes BGP. Samozřejmě v dlouhodobém pohledu asi implementujeme ty další routovací protokoly, ale v tuhle chvíli je to BGP only. Teda BGP může fungovat jako jak pro interní BGP, kdy se vytvářejí vlastně MPLS cesty přes vlastně celou síť, tak jako one-to-one hopy, single hopy, kdy funguje vlastně ekvivalent toho základního rotovacího protokolu. A další věc, kterou podporujeme, je implementace L3 VPN pomocí BGP signalingu, takže můžete si VRFka definovat a ty jednotlivý virtuální sítě pak propagovat dál. O tomu se budu dostat na dalších slidech. Takže nějaké základní koncepty, které v Birdu máme. Máme tam nějakou možnost definovat MPLS domény pro oddělení label spacey, tam si definovat nějaký jednotlivý range, který vlastně funguje jako půly těch jednotlivých MPLS labelů a jednotlivým protokolům přiřadit půly těch ty range, aby si mohli jako vybírat, který použijou. Máme tam MPLS tabulky, což je v podstatě asi koncept
koncept, ekvivalent koncept IP tabulek, které reprezentují to, co se synchronizuje do kernelu jako v seznam MPLS pravidel pro forwardování podle labelů, MPLS kanály, což je zase ekvivalent IP kanálů u Birda, což pokud znáte Bird, tak tušíte, co je, pokud neznáte, tak to pro vás není moc relevantní, ale v zásadě jde o to, že routací protokol v Birdu má nějaký sadu kanálů, který v zásadě říkají, co, jaký typ route podporuje. Pokud prostě má IPv4 kanál, tak podporuje IPv4 a pokud prostě ten protokol podporuje MPLS, tak třeba má IPv4 kanál a zároveň MPLS kanál a tím se definuje, že je MPLS aware a když prostě dostane IPv4 routu, tak zároveň k tomu vygeneruje MPLS routu. IPv4 kanál je napojený IPv4 tabulky, MPLS kanál, MPLS tabulky. Pak tady jsme zavedli nový MPLS route atributy, které umožňují kontrolovat právě ten labeling, takže si ve filtru, k tomu se možná dostanu později. A ještě bych zmínil, že teda jako routa nemá jeden label, ale efektivně je tam vlastně lokální label, to je ten, jehož předělení řídíme a zároveň je tam label toho nexthopu, takže když prostě mám třeba BGP, tak se vlastně ten label propagace funguje tak, že se dozvím label mýho souseda a poté, co ten asociuju s tím nexthopem u té routy, pak když tu routu se rozhodnu použít, tak ji přidělím lokální label a ten pošlu dál, který zase bude pro druhou stranu ten MPLS label souseda. Tady je tak zhruba popsané, jak funguje import třeba takový MPLS tý routy v tom Birdu, takže dostanu IP routu a aplikuju filtry. Tady bych skončil vlastně, kdyby to byl standardní IP provoz a u tom MPLS poté, co aplikuju import filtra a rozhodnu se, že tu routu akceptuju, tak ji akceptuju. Poté, co se rozhodnu akceptuju, tak taky prostě přidělím ještě label a pokud ho alokuju, tak automaticky vygeneruju ten MPLS, příslušnou MPLS routu, která je ekvivalentní té IP routě. Ano, tak EBGP jako váš interní routovací protokol, můžete jednoduchý přístup, dáte každému routu privátní AS number, spojíte EBGP sessionama, exportujete direct routy a máte efektivně, velmi efektivní ten routovací protokol. Dokonce proto existuje nějaký RFCčko pro použití v datacentrech přesně tohle přístupu, takže pokud jste se někdy neskoušeli, tak doporučuji nad tím zvažovat. A tam nějaký URL s exemplama. A MPLS L3VPN, to je vlastně mechanismus, který umožňuje, no já to asi přeskočím, protože mám málo času, takže dostanu k EVPN rovnou. EVPN je v podstatě distribuovaný bridge, když máte Linuxový bridge, kam dáte nějaké interfejsy a teďka máte routery na víc strojích, tak chcete, aby se to tvářilo všechno jako jeden bridge, tak vlastně slouží to tak, že vlastně na těch jednotlivých koncových bodech se naučí informace o mečování MAC adres a IP adres a tyhle informace se přes BGP propagují na jiný stroje v síti, které vlastně jsou koncový systémy toho bridge, takže ta signalizace běží přes BGP, MAC learning běží taky přes BGP, ale datový provoz běží přes nějakou enkapsulaci, ať už to MPLS nebo VXLAN. A tak, když máte VXLAN, tak nepotřebujete MPLS forwarding, prostě stačí na normální IP síť a VXLAN je vlastně tunelování layer 2 provozu nad IP. EVPN in Bird, takže to je věc, která je nová, zatím ještě není releasenutá, je to work in progress, takže přidali jsme tam Ethernetový routy, EVPN routy, bridge protokol, který nám umožňuje synchronizovat Ethernetový v uvozovkách routy do bridgeovacího Linuxového deviceu, takže jsme schopni kontrolovat Linuxový bridge a nastavovat mu tam v Ethernetový forwarding záznamy.
ten bridge může být VLAN aware, takže ty záznamy můžou sami obsahovat informaci o VLAN ID, můžou být klíčovaný MAC adresou a VLAN ID. A máme tam VXLAN support, což je přesně to, co potřebujeme na to, abychom ten paket zaenkapsulovali, přidali mu nějakou IP hlavičku, poslali ho na jiný endpoint v té síti a tam vybalili a předali do zas bridge na tamtom stroji. Krom toho je tam to EVPN, zároveň definuje jako typ BGP záznamů, takže vlastně ty ethernetové routy, které se naučí z toho lokálního bridge, se skonvertují do jakýchsi EVPN routes, které jsou vybavené dalšíma metadatama a jako takový se propagují skrz to BGP. A limitace je to stále work in progress, má to nějaký jako nedodělky. Nemáme tam MPLS enkapsulaci, tady prostě podporujeme pouze tu VXLAN enkapsulaci. MPLS primárně z důvodu toho, co umí ten Linuxový bridge v tom módu, v kterém ho využíváme. Zatím tam nemáme max mobility, to bude, zatím tam nemáme multi-homing function, kdy vlastně jeden nějaký klient jsou ve víc portech, to zatím neuvažujeme. Tady je prostě příklad, jak taková konfigurace může vypadat. Tady vidíte, že tam jsou v podstatě stejná syntax, pokud znáte BIRT, jako by to byly IP routy, akorát, že prostě tady máme MAC adresy a chybějí nám tam ty. A tady nějaká konfigurace bridge, která se prostě zadá bridge device a do ní se exportují ty příslušný routy. V example u toho EVPN, tady zase je to nějaká věc, no teď už to dává méně smysl, protože jsem přeskočil to L3VPN v MPLS a tady vidíš, to je vlastně ekvivalent toho samého. OK, nějaké dotazy? Tak já myslím, že to bylo vyčerpávající, ale stejně máte nějaký dotaz ještě někdo k tomu, nějaký chytrý? Tak jo, jo, tady jsou dva dotazy. Tohle není dotaz, ale chybí ti tam jedna věc, kdy to bude vydaný v hlavní verzi. Hlavní verzi asi tak jako předpokládám, že přes příští verzi by to mohlo být. Takže tak jako, já nevím, půl roku orientačně. Asi budeme mít nějaký release, který bude jako beta neoficiální. Mhm. Tomáš Hlaváček, chci se optat, jak nastavujete routy, nebo teda jak nastavujete tomu bridge, co má dělat s paketama, který jsou multicast, unknown, unicast a spol, prostě takový ten klasický BUM traffic. To je v tom EVPN řešení, my podporujeme jen jednu variantu a to je ingress replication, kdy vlastně ten paket na tom vstupním routeru se rozdělí na N paketů a pošle na všechny ostatní hraniční konce té jedné EVPNky. To je věc, která je signalizovaná v rámci toho EVPN, takže znám adresy všech těch endpointů, který by toho zajímá. Dobře, tak moc děkujem.